Radní hlavního města Prahy Radek Lacko položil základní kámen stavby, která by měla vzniknout na Černém mostě v blízkosti ulice Arnošta Valenty. Jedná se o 8, 4 a 5 patrových domů s celkou kapacitou 182 městských bytů. Už nebude platit ta mantra předchozích reprezentací, všichni se mají o sebe bydlení postarat sami, vše vyřeší volná ruka trhu. Vidíme, že v podstatě opravdu je potřeba, aby město přiložili k ruchu dílu. Původní projekt počítal s malometrážními byty. Pražský magistrát tento koncept změnil tak, aby odpovídal současným parametrům. Když jsme se udělali audit, tak jsme zjistili, že potřebujeme spíše větší byty právě pro rodiny s dětmi. To znamená, že ten, vlastně ten projekt jsme předělávali tak, aby odpovídal současným parametrům, řekl bych i nějakého úsporného, úsporného, co se týká tepla a tak dále. Podle radního rad Kalacka by se mělo jednat o hybridní bydlení. Domy budou disponovat jak byty 4 plus 1, které budou určené ke komerčnímu užití, tak i byty 2 plus KK a 3 plus KK, kterých bude nejvíce. Ty budou primárně vyhrazeny preferovaným profesím. Pro zdravotní sestry, seniory, matky samoživitelky a další učitele prostě pro preferované profese hlavní města Prahy, zaměstnance magistrátu. Stavba je rozdělena do několika fází. V tuto chvíli nejblíže k dokončení dětské hřiště, pak budou následovat bytové domy, které by měly být dostavěny do 4 let. Práce jako takové počítáme, že bude vysoutěžen dodavatel stavby v první pololetí 2019 a ukončení stavby je 2022. Pražský magistrát zde plánuje vybudovat i zdravotnické zařízení. David Vilček, Televize Praha.